my jsme se rozhodli, že to teda, nebo to jsem já navrh, že jsme měli tvůrčí duch, ale ještě tam byl ten podtitul 69. 69 jako ta skvělá poloha. Zase jiný druh emoce, jako univerzální. Jo. A těch univerzálních druhů emocí je fakt jako celá řada. Celá řada, který takhle běží v čase, teď si je jako dává každý tak, jak je potřebuje, jakoby hodnotově, důležitostně, třeba v tom systému, ale se říkám, že těch systémů je hodně, a v tom kontrastním řazení, jako že v tom systému mají jakoby teda svou důležitost v tom bodě, do kterého se dostali z toho předchozího a směřují k tomu navazujícímu, a ty jsou jakoby určený. Jo? Ještě jsem vlastně říkal, že možná někdo za nás určuje, jak to má být. Kdo má za nás říkat to, jaký má být systém? Ne? Protože to třeba možná ten systém někomu vyhovuje. Jo? A taková ta umělcová drzost v tom, že říká, jako, že já si udělám svůj. A že to teda pak tady tak jako lajnuju v těch elementech. A každý ten element je konkrétní a tím, že ho dávám do kontrastu s tím dalším, tak to trošku zrelativňuju, ale nezrelativňuju tu samotnou hmotu, no, té věci, ale třeba její vizualitu, ale potom taky vlastně ten samotný princip závislosti na systému. Jakožto, jestli teda si můžu dovolit to říct, nositele nesvobody. To, jak se to otevře, je s tou reakcí na místo, do kterého člověk přijde, že jo? A pak si dám to potěšení, jo? A to, co se stane, to člověk jako se nedá vymyslet, to nepřipravíš, jo? I když se vozím ten kontingent těch podivností, které jako jsou naskládané, ale jakýmkoliv způsobem použitelný. Plus ten přídavek z atmosféry místa, jo, a taky jakéhosi tady soužití, když jsme tu pospolu. No. A je to luxus prostě. Je to luxus. A vlastně je to pak jako i důležitější v tom momentě, když už vybojuješ ten moment, jo, ten boj, říkáš, jo, je to hotový, zjevilo se to. Snažím se být jako hodně radikální a jako neukecanej, myslím třeba formálně, protože je to takový trošku brutál jako celý všechno a takže mám rád ještě, že jo, ten absurd a líbí se mi moc detailismus. Samozřejmě ironie a mystifikace, to je taky mě baví jako trošku tahat lidi za nos. Takže si říkám, že člověk žije furt v té jedné pěšince, tak ona se furt opakuje, na nic nepřijde, když z té pěšinky rozhodíš, tak možná, že to akceptuje, třeba neakceptuje, to si už musí každý udělat sám. A třeba tu zkušenost toho, že si dá tu absurditu, mimo to pragmatický a používatelný, co jako všichni známe a už tě ničím nepřekvapí, tak si dáš tu zkušenost a pak záleží na tobě, jestli se vrátíš zpátky do pěšinky, nebo už máš v paměti i ty dvě a zjistíš, že jich může být fakt hodně. Jo? Což je právě ta svoboda. Jako třeba svoboda tvůrčího ducha. No. Tomu Lenochově další takový požitkář, ten se jmenuje Voyeur, který se kouká tady na tohleto, jo, na tohleto. To jsou takové jako ornamentální věci, vysvětlně dekorativní a hodně formalistní, ale já jsem je samozřejmě udělal rychle, že jsem schopen si to tak jako stanovit, věc udělat rychle a užít si to, když vzniká rychle. A nebo na poprvé, že nelze udělat chybu, protože by mohla vypadat tisíckrát jinak, ale že to neřeším, že by mohla vypadat tisíckrát jinak, ale že má třeba svoje jakési zákonitosti. Čili tady prostě je panáček, nebo spíš jako panenka, jo? Panenka, protože tady je jako ten otvor. O, tady se blíží dokonce možná něco, co je od panáčka, což má se vztahuje k 69, i když teda v jiný poloze. A
Ale že to tady takové věci, které jakoby rytmizují ty končetiny, že se to otáčí tím směrem. Tady se to otáčí směrem, tady se to otáčí směrem, tady se to otáčí. Takže to jakoby celou tu věc možná třeba jenom jako z nějakého vizuálního, ale spíš estetického hlediska, že byste nemuseli vnímat, že je to vlastně jenom jakási mechanická, estetická ptákovina z hry s materiálem, který je vizuálně vděčný. Jo? Já jsem to tak dělal, že prostě on kouká tam na ní a ona tady je možná tady s tím typem a to nám vlastně došlo, a když jsme to dělali dneska, ještě se vlastně i Johan pomáhal a s Nikolou, že to vlastně vypadá jako právě ten tvůrčí duch. Je to nehmotný, je to hmotný, je to průhledný, je to pohromadě, není to pohromadě, rozpadne se to, je to tam jenom všechno jen tak položený, jo. Jak to bude příště, není důležitý. Je jakýmsi takovým elementem, který si třeba možná nosíme v sobě, který používá úplně na všechno. Nejenom jako v umění, ale třeba i v intimnostech nebo v intimní části života. A nebo jenom když slyšíme slova. Jako jo, jako, což teda směruji tady k tomu nápisu, jako že houby nerostou. Což je jednak jako jasný sdělení, který všichni víme. No. To, co se hrává tady, to sám tak až tak úplně nevím. Možná jenom to, že je to svět zvířat, který mají jako k lesu blíž než my. Jako, je to tak trošičku takový jako surrealistický, já mám takový poetický. A tady je to úplně takový duchovní centrály. A tady jsem byl vlastně s tím způsobem asi úplně jako nejkonzervativnější. Jinak dispozice té místnosti, taková jako oddělena, nabádala k tomu celou tu kapličku udělat. A to hnedka jako několika způsoby, prostřednictvím těch čtyř věcí. Každý tak trošičku jako rouhačský. Kromě ty jediné, což je úplně obyčejná věc, že stojí v té kapli, kytka v koutě. Kostel je vyzdobený kytka. Tak já jsem udělal takovou kytku. I když je tak schovaná v koutě, možná jako nejharmoničtější a nejprostší. Tak jeden z dalších fenomenů, s kterým jako poměrně zpracuje, je vztah k víře. K víře a to jako že je teda... samozřejmě tady, která tady je tradičně kulturně usazená, což je křesťanství. Ale tak jsem to vlastně tak trošičku jako postavil do takové ty svý emoční roli, takže jsem ten křížek udělal vlastně pohansky. To znamená, že tady jako tančí těch 4, 6, 8 pohanských čarodějnic. No ale buď si jako chcete zabývat tím, to možná by nestalo jako za škodu, ale možná děláte obráceně a sednete si tady a budete se zabývat tím. Čili je to taková semantická věc jako zase s tím slovem. Všichni rozumíme. Tady je taková jistá jakoby příběhová semknutost, taková koncentrace. A jakože že možná i takto dělat instalaci, tak trošku jakoby povídkové nebo v souvislostech soustředěnější. Ale zase vůbec jako nic neříkali, nic se neptali, tak můžete až teď. Ještě tady práce. Jo, aha. No to je Wi-Fi. Udělá takový art Wi-Fi antenku.